Vítejte, Lošira, já jsem Glamrock Bohdilivě. A už jsme tady teda v tom Německu, jak jsem včera říkal, jdeme dneska do Německa, je tady vlog 22 a jsme tady, tak jdeme na to. Tak, přejezdku podívanou tohoto krásného vlogu, jdeme na to. Tak, a tady kostel, nádherný. Cínkanle. Je to hustý. Nebo co to tady voní, tady se super růže. Ale voní to tu. Pozor, mapu. 20 těch oných, ty kokso. No, a to by zůstalo. Ekrás. Nějakou budovu, asi trošku starší už bude. No, to je hustý, no. Hotel Prickl. Německý most, takže nerozumím ničemu. Tak, simhle. Ten kostel je fakt hustý. Wow, hustý. Velká kašna. Hustý. To je taky rozmazané, jak to? To je hustý. Tady trošku fuká vítr, tady to se bude fukat do toho, jo, půjdeme dovnitř asi. Tu je nějaká značka, nevím, co to úplně je. Dobře, jdeme. Aha, tak nepůjdeme nikam, no. Co ty okna jsou husté. Je to fakt hustý. Tak, jsme v lidi v kostele. Čekaj, to asi... Ty fuck. To se nemůže škoda. Ty schody jsou husté. To nahoře, to je hustý. To je hustý. Je tady tohle sto. Ještě tady tohle sto kaplec. To je voda normálně hustá. Tady je normálně mraky v lidi, slovo. Uvidíme, za chvíli asi bude pršet, trošku tady fouká, já se omlouvám za ten vítr. Že to trošku bude foukat asi a... Je to dobrý tady, je to tady hezký. Super, takže jo, ale tady trošku asi problém se záchodama, no. Fuuu, to bude. To je krása. Sekačka. Ale nevím, co seká. Nabírá ty listy. No, jo, stopra. Šio, to je hustý. Tady jsou lidi, tady je mimochodem taky oko. Krásný. Jo, jo, je hezké. Krásný lesík. Nádherný. Tak, jdeme, je to tady fakt krásné. Něco je. Tak lidi, teď se si dáme pár závěrů. Bez mluvení. A pokud možno, tak možná s písní, možná bez písně, to ještě nevím, jak to vyjde. A těšte se na záběry bez mluvení právě teď. Tohle se součá na základce. Co víš? Co víte, no?
Tak jak se vám líbily závěry bez mluvení, když poza něco bylo. Tam se nám to líbilo. Takže pak tam bude ještě dávat asi písničku, jestli se mi to podaří, nevím jak, ale už vím jak teda. Ale se mi to podaří dobře. Takže jo. Zatím je to super. Takže tady už to asi už ukončil. Takový kratší vlog. Něco bez mluvení, něco tam. Takže mějte se krásně. Čusbus, bonismus. A ahoj Boniko, ahoj, mějte se všichni krásně, už nemluvit. A I'm Swine Drive, bye.